název free server. Nahrává se? Jo. Tak toto je server Twinstar. Stáni to dole. Aby viděli, na čem letíš. Oblast Strangle Thornvale. Warrior 42 level. Prý je Twinstar skoro jako ofik. Neřekl bych. Průlet nad kanionem. Kůl na to. Superman, ti to říkám. Nebo jak z fantastický 4. Piču. Ale už tam budu. Uvidíme, jak budeme přistávat. Krásně vyřešený bugy, ne? Hlavně se chlubí tím, jak jsou skvělí. Uvidíme. Když jsi přišel ptáka.